Tak teď tady máme ještě, protože tady vystříte GTI posádky Vratislav Wigner, Nikola Wignerová. Když pokud si koupíte porci, ideálně třeba více porcí, už pro kamaráda, pro kamarádku, tak výtěžek z prodeje jde na Thank you.
TI. Vratislava Hýbnera, Nikoli Hýbnerové, další smíšená posádka. Takže tam pohárek nebude, bude pohár jenom na vítězství ve třídě, E3. Jak to vidíte vy? Tak jako soutěž krásná, těžká. No a příští rok? Příští rok tedy opět potěšíte diváky u rychlostních zkoušek průjezdy s vaší 205. Tak nevím, jestli potěšíme, ale zkusíme to. Veliká gratulace. Díky. Patřilo k tomu těm nejostřejším dvojkolkám. No a právě soupeřem.